co bylo, se řeklo, že jako klavír. Když bylo Noře 5 let, tak jsme se chystali na první soutěž. My jsme původně neplánovali, že by děti měly hrát. Říkali jsme si, že dost muziky, když oba rodiče jsou pianisté. Bylo na první pohled zřejmé, že to dítě mělo vztah k muzice a hlavně strašnou touhu pořád zpívat. Taková ta devátá ranní hodina a on začne bušit do toho klavíru, tak to myslím, že ho fakt chci zaškrtit. Je to unikální jevlení, které slovami opisat nemožné.